Život zrádce 3. Musela jsem být opatrná, protože mě někdo začal podezřívat. Shadow Freddy očekával, že nakonec vydáte Springtrapa. Ale trvalo to moc dlouho. Tak jsem vzala postiženého Freddyho díky vlivu míče. Shadow Freddy byl schopen dodat Springtrapovi sílu. A tak začal šířit chaos. Druhý krok plánu skončil uzavřením lokality. Ale stále jsme se nedostali do první lokace. I když jsem byla v té době fantomem. Díky síle míče jsem alespoň na chvíli mohla být hmotná, abych mohla pokračovat v plánu. Nemohli jsme si dovolit, aby poškozená dojčika zemřela. Protože můj pán by ztratil schopnost obnovit část duše. Vytvořila jsem Bonnymu halucinaci, aby viděl Golden Freddyho namísto Shadow Freddyho. Na neštěstí jste se všichni chtěli vrátit do předchozí lokace. Nemohla jsem to dovolit. Použila jsem energii z míče, abych se stala hmotnou a podpálila tak pizzerii. Shadow Freddy očekával, že se... Jseš normální, vole? Ne. Použila jsem. Tak píču. Jedu bomby.